přesně za měsíc, den, kdy se k Zemi přiblíží objekt, který popírá všechna pravidla. Kometa, která přiletěla z jiné hvězdné soustavy. 3E Atlas. Co se stane 19. prosince 2025? A proč se o ní mluví jako o nejzáhadnější kometě naší éry? IE Atlas je teprve třetí mezihvězdný objekt, který kdy lidstvo objevilo. Poprvé ji zachytil systém Atlas na Havaji v roce 2023. Její jméno, 3E, znamená třetí objekt mimo náš solární systém. Přiletěla odněkud z hlubin Mléčné dráhy, z jiné hvězdné soustavy, kterou opustila před miliony let. A teď, poprvé, bude tak blízko, že ji můžeme spatřit i my. To je den, kdy bude 3E Atlas nejblíž k Zemi. Přiblíží se na vzdálenost několika desítek milionů kilometrů. Bezpečně daleko, ale blízko na to, aby byla viditelná i menšími dalekohledy. Podle astronomů bude nejlépe pozorovatelná z naší polokoule, tedy i z Česka. Jak velká vlastně je? Podle nejnovějších měření z Hubbleova teleskopu z léta má jádro o průměru nejvýše 5,5 km, ale může být i mnohem menší, jen okolo 320 metrů. Hmotnost se odhaduje na více než 33 miliard tun. A teď to nejzajímavější, její rychlost. Momentálně letí 58 km za sekundu, tedy více než 200 000 km za hodinu. Ale 30. října 2025, když prolétala nejblíž ke Slunci, dosáhla rychlosti přibližně 68 km za sekundu. Perihelu se tedy pohybovala nejrychleji v celé dráze. Teď už ze sluneční soustavy uniká. Její dráha je hyperbolická. Už nikdy se nevrátí. Jen proletí kolem nás a zmizí v hlubinách galaxie. A jen pro představu, každou vteřinu urazí víc, než je vzdálenost z Prahy do Brna. Rychlost, kterou žádný lidský stroj nikdy nedosáhne. A přitom je to jen kousek ledu a kamene z jiného světa. 3E Atlas se ale nechová jako běžná kometa. Změnila barvu z nazelenalé na modrou. Zrychlila, i když by neměla. A její dráha se lehce odchýlila, jako by jí něco zasáhlo. Vědci tomu říkají negravitační zrychlení a přesně to viděli i u komety Oumuamua. Náhoda? Možná, ale vědci přiznávají, že 3E Atlas je nejzáhadnější kometou současnosti. Profesor Avi Loeb z Harvardu, který kdysi řekl, že Oumuamua mohla být mimozemská sonda, nyní sleduje i 3E Atlas. Ve svém posledním článku napsal: V následujících týdnech budeme měřit hustotu, rychlost a složení objektu. Pokud by se rozpadl na fragmenty, mohlo by to naznačovat umělý původ. Loeb neříká, že jde o mimozemskou loď, ale ani to nevylučuje. A právě to z této komety dělá fenomén, který sleduje celý svět. Pokud bude počasí přát, 19. prosince 2025 máme šanci zahlédnout 3E Atlas na vlastní oči. Z Česka bude nejlépe viditelná před východem slunce, kolem 5:30 ráno, směrem na východ až severovýchod. Vyhledej místo s nízkým horizontem a tmavou oblohou, nejlépe mimo město. V souhvězdí Panny se může na obzoru objevit malá modravá skvrna s ocáskem a to je ona. Doporučuji vyjít nejpozději 45 minut před východem slunce a koukat na východ až severovýchod.
V dalekohledu uvidíš ocásek dlouhý až 1 milion kilometrů. A když si uvědomíš, že tenhle kousek ledu k nám přiletěl z jiné hvězdné soustavy, uvidíš vesmír trochu jinýma očima. Na sociálních sítích už kolují teorie, že 3E Atlas je řízený objekt, že má energetické pole a NASA něco tají. Ale realita je mnohem zajímavější a hlavně skutečná. Modrá barva vzniká ionizací plynů, hlavně oxidů uhlíku a dusíku. A zrychlení vysvětluje sublimace ledu z jejího povrchu. Žádná tajemná síla, jen fyzika a krása vesmíru. Ale co kdyby se 3E Atlas rozpadla právě v době, kdy bude nejblíž Zemi? Ne, neznamenalo by to konec světa. Ale určitě bychom na to jen tak nezapomněli. V případě rozpadu by vznikly mračna prachu a plynu rozptýlená v okolí planety. NASA a ESA však ujišťují, dráha je přesně známá a riziko dopadu je prakticky nulové. Jinými slovy, žádná katastrofa, jen velkolepá nebeská podívaná, kterou by sledoval celý svět. Některé fragmenty by mohly vstoupit do atmosféry a schořet jako meteority. Výsledkem by byl největší meteorický roj naší generace. Nebezpečný ne pro Zemi, ale pro satelity a ISS. A příběh 3E Atlas tím nekončí. Po 19. prosinci bude pokračovat dál, směrem ven z naší soustavy. Z pohledu Země zmizí, ale podle výpočtů míří směrem k souhvězdí Hydra, do prostoru, který žádná lidská sonda ještě nenavštívila. Během 10 let úplně opustí sluneční soustavu a bude putovat galaxií rychlostí téměř 60 km za sekundu. Možná ji jednou uvidí jiná civilizace, stejně jako ji teď uvidíme my. A možná teprve tehdy pochopí, že tohle bylo první tiché poselství mezi hvězdami. Náhoda nebo záměr? To už je otázka, na kterou si musí odpovědět každý sám. Prosince 2025, den, kdy se 3E Atlas přiblíží k Zemi nejvíc. Ne, nebude to konec světa. Bude to připomínka, že vesmír je stále plný zázraků, které teprve poznáváme. Sleduj Šílená fakta a 19. prosince se podíváme na oblohu společně. Možná uvidíš něco, co se už nikdy nepřiblíží.